co? Jo. Jo, určitě. Já ti věřím, drahoušku. Ty vole, kam jsme to došli, vole, tady je nějaký staveniště. Ty vole, nevíte se, běžte s Káťou někam, ty vole, na výlet. No. Jdem dál. To je zděšený výraz. Tak jsme nahoře a jsou tady úplně fajnový výhledy. Podívejte se třeba na pryč. Tak jo, a tohle bylo z našeho tripu Bordeaux, Arcachon, všechno.